to byla paráda! Druhého poločasu Chrudim vede nad Kajratem 1-0. Po trefě Marka Radovanoviče, teď ale se soustředíme na to, co se děje před golmanem Dudem. Douglas bude pálit, zblokovaná střela, tady je Torres! A střílí gól! 2-0! Torres trefuje do prázdné branky! Vylevá, teď má chvilku prostoru a dává gól, to je velká škoda! Dvě vteřiny. Kajuro zahrává střela mimo. Vteřina a Chrudim bude na balónu. Ještě není konec. 1 vteřina se bude posouvat zpátky, ale balón bude u brankáře. Takže dámy a pánové, hotovo. Chrudim poráží Kajrat Almaty. Teď už to můžeme říct. Zcela jistě. A získává první víru. Neskutečné nervy, Chrudim zapisuje historický výsledek, protože poráží Kajrat Almaty na jeho hřišti 2-1 a poprvé v historii tak bere body tomuto futsalovému velkoklubu.